Já vás vítám na poslední přednášce v rámci cyklu emancipačního myšlení v tomto semestru zimní. A dnešním hostem je umělec, sochař Pavel Karous, který vystudoval prostorovou tvorbu na UMPRUce v ateliéru Mariana Karla. Poté byl asistentem v ateliéru Skla a teďka působí na Scholastice, ale tím pravým důvodem, proč je dnes tady, že vede takový projekt, který se nazývá Vetřelci a volavky. Ten mapuje umění ve veřejném prostoru a především se snaží zachraňovat kulturní dědictví z dob minulého režimu, které vlastně, na které dneska zapomínáno a které je likvidováno. A Pavlova dnešní přednáška má název Umění v reálném kapitalismu. Tak předávám ti slovo. Dobrý den. Já jsem si mám takovou připravenou přednášku, která je zaměřená na vývoj projevu výtvarného umění v exteriéru po roce 1989 a věnuje se krizi státních struktur podporujících monumentální umění pro architekturu a snaží se pochopit i její příčinu. A přednáška se potom logicky přesune na tu reakci vlastně té krize a to je nějaké nelegální nebo neoficiální výtvarné realizace nebo intervence do veřejného prostoru a politické a angažované umění ve veřejném prostoru. A v závěru se potom dotkneme nějakých navrhovaných možností, jak ze současné situace ven. Tu první kapitolu jsem si nazval nulová situace, nebo také kontrarevoluce ve veřejném prostoru. A po roce 1989 se můžeme dneska ohlédnout už na 25 let výsledků kulturní politiky ve veřejném prostoru České republice. Bohužel si musíme říci, že ta situace není dobrá. Ostatně jako celý odvětví kultury je trošku vytlačeno na okraj společenského zájmu. Ale výtvarné umění ve veřejném prostoru je vyloženě v tristní situaci. Aspoň to oficiální výtvarné umění ve veřejném prostoru. Za vinu musí být považována především ztráta jakékoliv státní koncepce v této oblasti na pomezí výtvarného umění, architektury a urbanismu. To se stalo v důsledku úplného zroucení všech kulturních institucí, které vznikly za minulého režimu a nebyly nahrazeny žádnou demokratickou variantou. Jedná se především teda o Svaz československých výtvarných umělců, o Svaz českých výtvarných umělců, Fondu výtvarných umělců, podniku Dílo a třeba i armádního výtvarného studia, ale hlavně regulační funkcí hlavního architekta města a především zrušení státního stavebního zákona hlavy 5, takzvaného 4% zákona, který ukládal věnovat 1 až 4% z rozpočtu stavby na výzdobu. Tady jsem ukázal pár ukázek, jak vypadaly typické státní realizace, které vznikaly za toho minulého režimu. Ten zákon, 4% zákon, vznikl teda v roce 1965 v Československu, ale není to nějaký výmysl tehdejší vlády nebo komunistické strany, ale je to zákon, ke kterému se uchýlilo většina civilizovaných států tehdejší Evropy, Severní Ameriky, Austrálie, dokonce i některé africké státy. A bylo to v 50. 60. letech, vlastně to byl způsob, jak nahradit zhroucení do té doby tradičních sponzorů, jako byla v Evropě církev, feudální systém, nějaký osvícený lokální kapitalista. A vlastně většina států po zhroucení těchto tradičních donátorů přistoupila k nějaké státní struktuře, která podporovala výtvarné umění v veřejném prostoru. Ve Francii je to a pár cent artistik, 1% na umění, v Americe to nebývá jako státní zákon, ale jako městský zákon nebo městská vyhláška, 1% for art. Takže ten 4% zákon v Československu, který byl teda o ty 3% navýšený, tak není žádným způsobem, by neměl být spojován vlastně s ideologií toho minulého režimu, ale je to prostě obecný, je to obecná tradice, evropská, severoamerická tradice, kterou jsme si po roce 1989 zrušili, přestože i po pádu nebo i po konci studené války si Západ dal tyto výhody ponechal. Tady vlastně vidíme, že napravo vidíme nějakou věc, která je tomu indiferentní, nebo nějaká
nějaká typická, která nevybočuje z té běžné produkce těch 70. 80. let, ale nalevo vidíme vlastně první kinetickou plastiku v Evropě, což bylo tehdy v Československu. Ta realizace vznikla ve stejné době, kdy Calder měl první kinetickou plastiku v New Yorku ve veřejném prostoru. Takže vlastně v tomto ohledu jsme byli vlastně naprosto na hřebenu vlny. V prostředku vidíme od Zdeňka Sýkory vlastně výřez z nějaké geometrické struktury, který byl generován počítačem. A co se týče nějakého počítačového umění, tak v tomto máme také prvenství, protože na přelomu 60. a 70. let vlastně neexistovalo v takhle rozměrné oficiální dílo ve veřejném prostoru, které by pracovalo s výpočetní technikou. No a teď se dostáváme do té situace, která následovala po roce 89. Už bylo řečeno, byly teda zrušeny svazy československých výtvarných umělců i fond výtvarných umění, a to bez toho, aniž by byly nahrazeny nějakým demokratickou variantou. Co je zajímavé, že třeba svaz českých výtvarných umělců, tak ten demokratický proces ve svazu českých výtvarných umělců probíhal už od roku 86, takže předznamenal vlastně probíhal vlastně dějiny o pár let. Takže vlastně bylo naprosto podle mě zbytečné tyto instituce, které měly hlídat kvalitu a hlavně zaštitovat vlastně vznikání nových výtvarných realizací, tak byly zrušeny, přestože jejich demokratizační proces už dávno v těchto organizacích proběhnul. Proces zrušení státních subvencí, deregulace urbanismu, například zrušení i toho hlavního architekta města, což je pro plánování města velice důležitý úřad, privatizace veřejného prostoru a tak dále, odpovídal neoliberálnímu diktátu, jako u nás prosadilo politické hnutí okolo ekonoma Václava Klause. Klaus razil svoji vizi pod vlivem pravicového populismu Margaret Thatcherové a Ronalda Reagana a ekonomického neoliberalismu chicagské školy Miltona Friedmana. Připomeňme také, že učení chicagské školy bylo poprvé do praxe uvedeno v 70. letech po fašistickém puči v Chile. A dnešními ekonomie je považováno za zdrojem současné finanční krize. Václav Klaus nedávno v době transformace doslova řekl, cituji, díky chicagské škole byla naše představa, kudy se ubírat, jasná a přímá. Nehledali jsme třetí cestu, ale kapitalismus a tržní ekonomiku s minimem státních zásahů. Takže místo hledání alternativ, na který vlastně svět od toho Československa očekával po roce 89, jsme vstoupili do propukající epidemie globálního kapitalismu, a to zcela bez obranných mechanismů a protilátek, kterým má vybudovaná, zavedená občanská demokracie. Takže to je zajímavé, že i ten neoliberalismus, který se prosazoval v té době v Severní Americe nebo i v Západní Evropě, tak ta společnost byla natolik občansky angažovaná, že byla schopná zabránit největším excesům. Takže si ten jednoprocentní zákon samozřejmě, i když tam byly určitý tendence, například v Chicagu ten zákon zrušit jako nějaký socialistický nebo nějaký nepřímý zásah prostě do volné ruky trhu, tak přesto si ta výtvarná nebo ta kulturní scéna se byla schopná tyto výdobytky z doby moderny vlastně ponechat. Zatímco my jsme teda vstoupili do tohoto prostoru bez jakýchkoliv schopností se bránit těmto negativním jevům. Tak zároveň vyhrocený individualismus, který konvenoval s touto ideou postmoderny 70. a 80. let. Petr Nedoma ve své přednášce Cesta k začátku z let 1987 až 1989 o této generaci se vyjádřil slovy. Cituji. Nevíra v hodnoty dneška i minulosti byla přízračným a příznačným jevem ve svém důsledku odhalujícím duchovní klima, sice ne umělým přívalem optimismu, zaměřeného jak jinak než do budoucnosti. Takže vlastně potom období reálného socialismu existovala určitá nedůvěra veřejnosti, kulturní obce ve spolčování, v nějaké odbory nebo v nějaké organizované vystupování. A tak si nechali bez odporu vlastně zrušit státní nebo městské organizace, které měly zastřešovat, chránit a podporovat. Takže musíme dodat, že teda do budoucnosti, která nenastala.
Takže z důsledku této situace se z vaničky se špinavou vodou vylilo i dítě a volná ruka trhu a maximální vytěžitelnost plochy se u nás staly novou i na veřejné prostranství aplikovanou mantrou našeho nového hospodářského zřízení, kapitalistického zřízení. No a teď se můžeme podívat na ty, vlastně na ten důsledek toho totálního deregulovaného pojetí urbanismu nebo vůbec estetizace veřejného prostředí v našich městech. Já tady budu ukazovat většinou příklady z Prahy, které znám nejspíš, ale určitě budou existovat podobné situace v Brně. Ten největší problém není ani tak ten, že vzniká těch realizací výrazně méně. My se dokonce můžeme to srovnat v nějaké kvantitativní úrovni, a to je třeba mezi rokem 1970 až 1990 vzniklo v Praze 1800 výtvarných realizací. Po roce 80, v roce 91, respektive, kdy byl zrušen ten 4% zákon, i v Praze vzniklo pouze 56, které by byly zafinancované státem nebo městem. Takže nemluvíme o grafity nebo o ilegálních intervencích, ale o těch nastálo osazených oficiálních intervencích, tak v Praze vzniklo pouze 56, což když srovnáváme 25 let demokracie s 20 lety toho reálného socialismu, tak musíme říct, že jsme to teda prohráli určitě v té mnohosti. Ale v tom nevidím ten největší problém. Největší problém opravdu nevnímám v tom, že těch realizací vzniká v tom veřejném prostoru výrazně méně, ale to, že tím, že byly zrušeny všechny komise, všechny profesionální organizace, které měly hlídat tu kvalitu, tak vznikají ty věci výrazně nižší kvality, než jak tomu bylo za doby reálného socialismu. Protože častokrát tyto věci jsou iniciované nějakým úředníkem nebo politikem městské části, který má zpravidla právnické nebo ekonomické vzdělání a tyto realizace podléhají vlastně vkusu těchto naprosto vizuálně negramotných politických představitelů. Další věc je, že Praha tím, že neexistuje v Praze nebo i v Brně, neexistuje žádná vize, nějaká si struktura nebo nějaký plán, který by připravoval ty nové realizace, tak se dost často to město ujme daru. Takže z těch 56 realizací v Praze je asi polovina jsou dary, což je jedna z největších tragédií, protože když si představíme, pokud bych já chtěl věnovat nějaké státní nebo městské instituci své dílo, tak se musí sejít komise, která ohodnotí, jestli to moje dílo je natolik kvalitní, aby bylo vůbec zahrnuto do sbírky této instituce. To, že bude vystaveno, to už je se další schvalovací komise, ale to vůbec, aby ta instituce to přijala, tak se musí sejít samozřejmě odborná komise, která to posoudí. Co se týče natrvalo osazených výtvarných realizací na vždycky, tak se sejde nějaký odbor pro prevenci kriminality a bezpečnosti, který prostě řekne, je to zadarmo, šup sem s tím, a takovým způsobem se postupně osazují nastálo teda výtvarné realizace od produktivních, ale podprůměrných sochařů, jako je Anachromy, nebo tady vidíme ten pán prstenů po první straně, nebo Lea Vivod, jsou všechno dary. Vidíme, že ty věci neobstojí ani jako figurativní, že vlastně nejsou ani dobře namodelovaný, že to vlastně neobstojí ani kdyby se na to koukali prismatem konce 19. století. Další věc je, že město málo by sebere odvahu vypsat regulární sochařskou soutěž a pokud již ji vypíše, tak většinou nerespektuje výsledky, protože se bojí vlastně nějaký kontraverzí. Takže tady například bylo vypsáno velmi regulární soutěž, protože byly osloveny jenom prominentní režimní autoři současný a vyhrál to David Černý, který ale se vyjádřil o druhém odboji, jsou to komunisti a mrtvý komunista, dobrý komunista, takže se vlastně zprotivil tomu politickému zadání, takže se nakonec dohodli, že to dají Vladimírovi Preclíkovi, který realizoval pomník druhému odboji. A tady je dobrý se na to podívat, co vlastně vidíme. To je památník druhému odboji, tedy hrdinům, který bojovali proti fašismu. A přitom ta realizace tím, že je na prstenci ze žuly, potom žulovém soklu, potom bronzovém soklu, a pak je drapérie naklonená, drapérie, která je polychromovaná, na konci dokonce vyzlacená, vlastně realistická drapérie, tak je to vlastně dílo, které by naprosto bez problémů propadlo nějakým cenzorským sítem národně socialistického realismu hitlerovského Německa. Kdybychom tu vlajku nahradili hákovým křížem,
tu československou vlajku, tak je to dílo, u kterého skutečně se dokážeme představit, že by mohly stát po dvou stranách stráž SS. Takže je to dílo, které je tak otočené na zpátku do nějaké totalitní moderny, nebo do sovětské totalitní moderny, že vlastně to paradox, protože to bylo zasvěceno druhému odboji. Další věc, že tyhle ty památníky nebo paměť místa by měla z mého pohledu by měla být zaměřena na nastupující generaci, která má připomínat hrdinství nebo nějakou osobnost nebo nějakou situaci v minulosti, která se ta generace která sama nezažila. Takže by měla být mluvit jazykem, která bude oslovovat tu nastupující generaci. Což něco u této realizace nemůžeme říct, že není nic, co by tu nastupující generaci mohlo oslovovat, protože je vlastně otočená skoro nějakých 60 let nazpátek. Tady to je další dar od nějakého anglického majitele obchodních domů, který Colinovi Stapfordovi, který není teda vložně profesionální umělec, je to člověk, který dělá dekorativní objekty pro shopping moly. Dal zakázku, aby vytvořil památník československým letcům v bitvě o Velkou Británii. A ten si teda vygoogloval, že Česká republika má ve znaku lva, a pak si řekl, když je to těm letcům, tak mu dodělal křídla. A vlastně tenhle ten stejný intelektuální proces, který tomu předchází, trvá těch 30 sekund, tak přesně to vidíme v tom v realizaci. Ale aby se samozřejmě nažrala i ta stavební lobby, tak se potom muselo naprosto nesmyslně naddimenzovat ten žulový sokol. Protože jinak by ta zakázka samozřejmě by těžko mohla stát těch 15 milionů. Tady tohle je vlastně výpadný zásah, který zůstal po prezidentovi Václavu Klausovi. To je na zámeckých schodech, inicioval to teda Pražský hrad a je to zakázka za 1,5 milionu korun osamotněl památník pomník Karlovi Hašledovi, což byl prvorepublikový zpěvák, nosil klobouk a hrál na kytaru. Takže uděláme teda muže, co hraje na kytaru a má klobouk. Bohužel to dělal Stanislav Hanzík, který už mu dneska kolem 90 let ztratil pantograf, takže se mu nedašla ta noha, se mu už nevtěsnala do toho kamene, jak vidíte, že tam vlastně ta noha vymizí, že on tam nevyšel ten kámen vlastně do toho, takže to už neobstojí ani po té kamenosochařské, kdyby se na to koukali jenom prismatem kamenosochařství, tak to vlastně už neobstojí. Prostě je to prostě jakoby prvák, jakoby ne, prostě ten člověk by, kdyby to dělal v prváku v Hořicích, tak by prostě neprošel. Jakoby. Valentý Znoba vytvořil Tarase Ševčenka, což je taky krásný příklad toho, jak se politici vlastně promítají do toho veřejného prostoru Prahy. Tady tohoto je aktivita Milana Jančíka. Já nevím, jestli tady v Brně jste se o něm dozvěděli, slyšeli, ale je to prostě bývalý starosta Prahy 5, o kterém můžu říct, že je možná vrah, ale určitě zloděj. Ale jako o tom jakoby nemám žádné, jakoby, o tom, že je vrah, můžeme jakoby spekulovat, ale o tom, že je zloděj, to je tutovka. A ten v rámci nějaké reciprocity ze stavební, ukrajinskou stavební lobby, tak prosadil, aby vznikl památník Tarase Ševčenka. Tarase Ševčenko je samozřejmě zajímavý národní básník ukrajinský, který ale nikdy nebyl v Československu, nikdy nebyl v Praze, nemá žádnou souvislost vlastně s tím místem, kde je. A je to jenom vyloženě jakoby potřeba té ukrajinské stavební lobby, tedy rozumně ukrajinské mafie, víc stříc a udělat tam památník Tarase Ševčenka. Jinak, jak vidíte, tak třeba ta hlava, já nevím, jestli to na to promítání je zřetelné, ale že mu vlastně ta vodnatost toho čela, jakože, že nerozděluje vlastně modelaci mezi drapérií a rukou, že to vlastně neobstojí ani jako, jakože to vlastně vypadá jako socialistický realismus 50. let. Ale ten socialistický realismus 50. let byl většinou velice dobře namodelovaný. Tady tohle je velice, to má velice nízkou úroveň, co se týče pro té modelované nebo pro té modelářské jako to modelářském pohledu. A co ten příběh krásně dokresluje, je to, že Valentý Znoba byl dvorní sochař Leonina Brežněva. Mimochodem, taky Taras Ševčenko, tím, že to je národovecký básník, tak je symbol, tak se objevuje na tetování Vody zákona, což je mafie, která vzniká na bývalém prostoru Sovětského svazu. A vlastně ta ukrajinská část Vody zákona si tetuje vlastně toho Tarase Ševčenka nahoru. Takže je možné, že tohle je skutečně památník ukrajinské mafie v Praze.
Tady vidíme realizaci pod Jana Bartoše a Milana Knoblocha. Je to zase aktivita tehdejšího předsedy ČSSD Paroubka, který se potřebovalo před volbami nějakým způsobem vymezit vůči spojování s komunistickou stranou a tak zainicioval a zafinancoval vznik památníku Milady Horákové. Tady vlastně vidíme, že takhle, Jan Bartoš je ten autor, který jsem vám ukazoval, jak dělal v těch 70. letech ty kosmonauty. Toho, jestli si vzpomínáte na ty Gubareva s Remkem. Tak to je vlastně stejný autor a tady vlastně vidíme, že ta věc, že to je na nahnutém nějakém žulovém soklu, na tom je bronzová figura. A kdybychom si odmysleli to, že ta figura má drdo, tak to klidně může být ten Gubarev nebo Husák. Je to vlastně indiferentní v tom, že to nevyjadřuje. Další věc je, že ten problém teda nevidím v tom, že Jan Bartoš, který byl členem velice ideologicky zatíženého armádního výtvarného studia, dělá potom a byl jakoby nahrazen za vyhozené členy v 70. letech pro nastupující normalizaci, že potom dělá vlastně Miladu Horákovou. Tu nevidím ten problém, ale problém vidím v tom, že potom realizuje věc, která vlastně odpovídá socialistickému realismu nebo památníkovému typu socialistického realismu 50. let, kdy se Milada Horáková stala obětí justiční vraždy. No a samozřejmě památníkovému moru se nevyhnul ani odkaz Václava Havla. V současné době máme v celé České republice kolem 15 byst nebo různých figurativních výjevů Václava Havla. Nahoře to, co vidíte tam nahoře, tu oteklou pizzu, to je vlastně v současnosti ve Washingtonu. Tak. To ještě třeba toto je taková jako celkem lichotivá fotka, ale jako ta skutečnost, když je to braný zepředu, to je šílený úplně. No. A to je kdo tady ten autor tady tohohle? Janečka, jo? Janečka, no. A tam vlastně zajímavý, že tam věcem vlastně nepřicházejí žádné soutěže, takže ten Janeček je pravděpodobně kamarád z dětství, prostě někoho, kdo je v Senátu. A ten řekne, hele, ty si vyřezával za mladaté velbloudy, to bylo krásný. Tak víš, jak jsme byli na vojně a ty kůry, jak si dělal ty nahatý holky, to bylo perfektní. Přerušil do bebe tajnou. No tak se prostě stanou tady tyhle ty věci, no. Nech ta věc jen, alebo tak ta bude na Petříně, v blízký době. To vypadá v podstatě. Tak by byl ten pořad domácí, ne? No. A to vlastně děsí to, že si dokážeme představit. Václav Havel prostě dělal, jako psal básně, že jo, byl to autor divadelní her, měl nějaký politickou vizi. A teď téma je strašně široký, jakoby od těch, je to i kontroverzní, protože samozřejmě, že jo, já například byl jeden z těch, co inicioval bombardování, jako humanitární bombardování, takzvaný Jugoslávie a tak dále, ale jako zase hrdina v 77. roce, že ho inicioval chartu. Prostě je to tak široký téma, který se dá vyjádřit tolika možnými způsoby, ale my vidíme tady tohle z toho jakoby hodně špatný, unavený 19. století. Takže další kapitola je každý revolucionář je zakuklený brebendář. Takže jiným fenoménem, který nabývá v poslední době na intenzitě, je propojení graffiti scény s městskými politiky. Když se totiž čím dál tím častěji uvědomují líbivost graffiti pro mladé voliče a používají propagaci své v vozovkách nepředpojaté otevřenosti. Samozřejmě teda pokud se graffiti nezaobírá ničím jiným než propagaci jich samých anebo nějakým bezubým dekorem. Někteří členové graffiti scény se honbě za uznáním a honorářem stále více přizpůsobují vkusu těchto zadavatelů. Takže bohužel vidíme, že vývoj nějakého původně rebelantského nebo kritického pocvětí se postupně má našlápnuto do nějaké neoliberální verze Sorelly. Že to je jako kapitalistický realismus kapel. Ale prostě... Vidíme prostě situaci, kde se dějou vlastně
vlastně dost často taky slouží to, tyto grafity slouží k poličtění, takzvané v uvozovkách poličtění nějaké architektury pozdní moderny, kterou současný neoliberální nebo pravicový politici nerozumí a mají nepřesně spojenou s, jako s konkurenční komunistickou ideologií. Takže vlastně vstup z metra se nedostává politickým momentem, už to není brutalismus, což je internacionální architektonický styl, což kam bychom ho správně zařadili, ale nedou se jedná o nějaký socialistickou, komunistickou architekturu, která je betonová, ošklivá, šedá, nikomu se v úzovkách nelíbí, kromě mě samozřejmě, a pak ji teda poličtíme. A tady tohle to je aktivita, kterou skutečně, to není vlastně grafity v tom pravém slova smyslu, protože to vzniklo v rámci oficiální akce dopravního podniku zaštítěný hlavním městem Prahy. A na té akci tu pásku ošmykával Pavel Bém s Martinem Dvořákem. A drželi se tam prostě s Pointem a s Sudokraftem. A je to vlastně jakoby způsob, jak poličtit tu architekturu. No. To když si představíme, že ta architektura je od Milana Uhlíře, je to jedna z nejkvalitnějších vůbec výstupů z metra v Praze, tak je vlastně, vidíme, jak jako nízká úroveň vlastně je ta dekorace, která je na tom potom navržena. Další věc je, že vlastně s tím znehodnotili skleněnou vitráž od Jana Fischera a Zajíce, která samozřejmě asi nepatří k tomu nejprogresivnějšímu, co v 70. a 80. letech vzniklo, ale je to přece jenom nějaký příklad unavené moderny, který si prostě zaslouží svůj úctu. A další věc je, že to nemá nejen kulturní, ale má to i obrovskou materiální hodnotu, protože takovéhle okno, tohoto rozměru, s touto technologií, jsou to dlaždice, které jsou foukané ručně do litinových forem, tak udělat okno takový dneska by stálo asi kolem 2 milionů. A pak někdo vezme spray za 5 000 a vlastně znehodnotí to okno, vůbec to, že teda je zaslepí to okno, že tam není vidět do toho prostoru, tak znehodnotí vlastně ten porézní skleněný materiál sprayem za 5 000. Takže to je vlastně jakoby, je to nelogické i v tom, kdyby jsme to koukali tím prismatem toho kapitalismu, že vy překrýváte něco výrazně nižší hodnotou, něco, co má výrazně vyšší hodnotu. Další aktivita byla radní za kulturu Prahy 2, která zachránila v úzovkách Nuselský most, protože to odporný betonový most, prostě, který je šedivý, a tak navrhla, aby se nechal posprejovat vlastně grafity, monumentálními grafity. A teďka vlastně dvě věci, které tam vidím jako zrůdné. První věc je to, že radní za kulturu si nějak nezjistí, to, že je nezdělaná a hloupá, to s tím počítám, ale to, že se ani nezjistí jakoby právní nebo zákonné možnosti, totiž že ten autor ještě je naživu a že má nějaké dědičné práva jeho děti, kdyby naživu nebyl, že ten brutalitní most, že to je lité do betonového, že to je do dřevěného šalonku, který byl protahován filcem tak, aby se do něho vyrýsovala struktura toho dřeva. A že vlastně ten pohledový beton je výtvarný nebo umělecký záměr toho architekta, že to je most, který v roce 1970 dostal nejvyšší cenu UNESCO za nejkvalitnější inženýrskou stavbu na světě v té době. Že to je most, který nejenže je velice kvalitní v tom inženýrském slova smyslu, totiž že vede metro a dálnice najednou a unese to v rozponu asi 3/4 kilometru, že to je prostě mimořádně zajímavá stavba, ale to je velice, velice i zajímavá tím, jak je subtilní. Ona je vlastně úplně na možnou hranu, kam až se dá dojít těchto technologie, aby unesla to, co má nést. A dokonce na tom dělal to Hubička, architekt Hubička, který mimochodem se podílel na Expo 58, a přizval si na tu formální stránku toho mostu si přizval tehdejšího sochaře Stanislava Kolíbala. Takže tu sochařskou elitu vlastně přelomu 60. a 70. let, aby se podílela na té formě toho mostu. Jo, takže to je jedna věc, která další věc je, že Praha 2, celá tato oblast je chráněná, protože je to prostě já jsem bydlel tak v tom zeleném baráku dole, takže jsem, když jsem si chtěl přemalovat okna, tak jsem musel vzít vzorek toho okna na pražský památkáře, který mi do toho šťoudli šrobovákem a odkryli, že tam dole je prostě nějaký typ slonové kosti, přesně tam mi doporučil, stalo mě to asi 5 000. A najednou počmárání vlastně toho mostu je naprosto bez jakýkoliv problémů.
Další, a pak je tam ta tragédie toho, že vlastně ta graffiti scéna se uvědomuje, že je velice, že je vlastně strašný rozdíl, jakoby něco ilegálně posperovat na garáž, když na garáž nasperujete miluju Milanku, nebo mám ráda Jirku, tak to vlastně je naprosto respektovatelný, ale tady se najednou jedná, že zasahujete do něčeho, co naprosto převyšuje nějakou jakoby vaší kulturní úroveň. A potom mi připadá tragické, že vlastně ten návrh, který je připravený na tu garáž, tak se vlastně jenom v tom Photoshopu zvětší, větší na ty nohy toho Nuselského mostu bez jakéhokoliv souvislosti s tím Nuselským mostem. Když se, na tu dekorativní věc podíváme, tak je to vlastně věc, kterou kdybychom si koupili od Outučka novej set mobilní, tak vám to zabalí do stejného vánočního papíru. Je to vlastně dekorativní věc, která nějak nesouvisí s tím místem, jako nějak. Takže vidíme, že to prostě naštěstí teda památkáře tohoto věc zastavili. Ale jiná věc se ve stejné době se v tichosti zrealizovala, a to je to je stanice metra Budějovická, kterou navrhovala v 70. letech a realizovala Věra Machoninová, to znamená nejlepší architektka vůbec, asi pravděpodobně jedna z nejlepších architektek v Československu v té době. Ale aby se zachránila v uvozovkách zase ta modernistická kvalita toho místa, tak se nechala přesprejovat tady tímhletím pánem prstenu, oni to vidíte ty erby, jakože gotický oblouk v uvozovkách, nebo... ale to je prostě přestříkaný mramor prostě ze 60. let, nebo travertín, ne? Takový kolotočový art tady to bylo. No. A teďka, já jsem samozřejmě, když jsem tam byl, já jsem se toho všimnul jak tak, že jsem tam jel do nemocnice si vyfotit nějakou soku a koukám, že nějaký kluk, který má ty kalhoty s tím rozkrokem až u koleno, kouří džunta, má tam labradora, má kapuci, vypadá vlastně hrozně fajn kluk, ale sprejuje tam prostě západ slunce za Hradčanama. Mě to tam ten úplně ten kontrast, že vidím tady toho zuleného kluka, jak sprejuje zapadající slunce za Hradčanama, tak jsem se s ním dal do řeči a ptal jsem se ho, hele, jak se tohle to mohlo stát. A on mi říkal, prostě já vím, že to je kýč, ale mě to prostě za těch 250 tisíc stojí. A já se za ty prachy nakoupím barvy a udělám si v noci vlak. To znamená, že vlastně Praha 4 financuje materiál pro pomalování souprav metra. Takže jsem si zašel na Prahu 4 za paní, která to měla ve své kompetenci. Je to radní, která má na starosti prevenci kriminality a zločinu na Praze 4. A ta mi řekla, že vlastně ona je velice spokojená, má to, že to má výsledky, protože jí před volbami se jí objevovaly stížnosti těch obchodníků, kteří mají podél toho koridoru, mají nějaké komerční zóny a jsou tam taky billboardy. A ty billboardy jsou nízko postavené a objevovaly se na nich tagy a grafity. A ona za to byla zodpovědná a tak se rozhodla, že by vlastně velice šalamounsky to vyřeší, že osloví tu komunitu těch sprayerů a řekne jim, tady máte 250 tisíc, a když mi slíbíte, že se nebudou objevovat na komerčních plochách, na výlohách a billboardech a reklamách, když se nebudou objevovat ty grafity, tak vám dám těch 250 tisíc. Takže se vlastně, je to princip mafie, když věří, že vy si platíte výpalné, za jako tady máte peníze, když mi neshoří obchod, já vím, že to jako hoří od vás, tak když tady máte peníze, aby to nehořelo. Co se skutečně stalo, zajímavé je, že v tom průchodu se opravdu ty tagy už teďka naobjevují, že ta graffiti komunita je v tomhle tom naprosto jako přísně jakoby hierarchická, že najednou někdo řekne, ale 250 tisíc, tak kluci, já si všechny vás znám, vím, že tenhle ten super crew je František a Ultra Joint je Jirka, takže jestli tady objeví, tak se to předržu. Takže opravdu to funguje, ale zajímavé je, že jak jsem říkal, a jak vlastně byl vybrán tento návrh, byla nějaká komise, ona říkala, žádná komise nebyla, já jsem původně chtěla, aby ta graffiti komunita sama přišla s nějakýma návrhama. A oni mi přinesli návrhy, které jsem ale ovšem nemohla schválit, protože to bylo auto s ušima, které hořelo, a potom lepka, která překusuje hada. A to jsem nechtěla schválit, protože by to prostě neprošlo tou veřejností. Takže jsem jim sama propiskou nakreslila, co by tam mělo být. Praha je krásná, takže tam budou Hradčany, bude tam vlastně, tohoto má vlastně trošku symbolizovat Karlův most, je tam Orloj, ten je taky hezký, a ještě tam je vodárenská věž, aby Karlo tam není v tom záběru, ale v té Prahy 4, aby tam byla nějaká místně specifická kvalita.
Což je ovšem zvláště pikantní tento příběh v tom smyslu, že u výstupu toho metra ve stejné době zanikla minimalistická stéla z roku 1982 od Stanislava Libeňského a Jaroslavy Brichtové. Takže takhle, jenom abych vám nastínil svůj hororovou jako představu o současné situaci umění ve veřejném prostoru, tak takhle vypadalo v době diktatury, teroru a hrůzy umění ve veřejném prostoru. A takhle vypadá umění ve veřejném prostoru v době svobody a demokracie. A to je vlastně, když se podíváme na tyhle dvě období jenom v tom úzkém, jako já nekomentuji nějak uzavřené hranice a profizlování státu a míru svobody, to mě vlastně nezajímá. Já posuzuju jenom výtvarné umění ve veřejném prostoru 70. 80. let a 90. let za současnosti. A musím říct, že v mé studii jsme, musím bohužel říct jako demokrat, že jsme drtivě prohráli. Nebo tady je krásná taky případ, kdy se graffiti scéna podílela na revitalizaci vstupu do gymnázia na Praze 4, na kterém bylo 8-metrová bronzový relief v bruselském stylu Příroda tvoření od Jaroslava Vacka z roku 68 a takhle vypadá. To je katastrofa. Kolik to stálo? Kolik stál ten míč? Jo, to nevím. Ale vím, že ředitel toho gymnázia je volejbalový, je to tělosikář a miluje volejbal. To jsou tady ten bronz. Ten rozřezali flexama a skazovali ho dolů a pak ho odvezli do sběru drahých kovů. Takže první fáze a teďka přijde ta přirozená, podle mě, reakce. A to je alternativa těmto oficiálním průšvihům. Angažované politické umění nebo alternativní umění. V době sníženého rozpočtu, tím, že neexistují vlastně transparentní veřejné soutěže na výtvarná díla ve veřejném prostoru, tak se umělci, kteří se chtějí do toho veřejného prostoru nějakým způsobem podepsat, což je myslím přirozenou potřebou každého umělce komunikovat s tou veřejností, kterou ještě neměl tu čest i s nějakým způsobem oslovit, tak se umělci uchylují k nějakým jemným, finančně nenáročným intervencím. Tady tohle to je první vlastně, když vznikal festival Kukačka, o kterém jste určitě asi slyšeli, tak vlastně první realizace, když se dohodli v hospodě Libor Novotný a Jiří Surůvka a Jana Zhořová o tom, že by něco takového mělo v Ostravě vzniknout, tak v okamžiku, kdy to dohodli, tak hnedka vylezli ven a udělali první intervenci do veřejného prostoru, kterou zavěsili na vrata kostela tu ceduli Třídu hned. Tady tohle je realizace od Jana Haubelta, který se zabývá takovou sadistickou hrou s veřejným prostorem, že například v tomto případě udělal plastovou potápějící se kachnu, která jako byl čouhal z vody ten zadeček, jako když se kachna boří v bahně a hledá tam nějaké ty brouky. Akorát je to v místě v Letovicích parku oblíbené místo důchodců, kde se ty vodní ptáci krmí. A pokud tam teda ta nějaká babička je další dobu a je tam dostatečně pozorná, tak začne dostat strašně, tak vlastně dostane nějakou stíhu z toho, že ta jedna z těch kachen vlastně nenadechla už dlouho. Jiná jeho různá sadistická hra je, že přelezl zeď psychiatrického hospicu Kateřinka a vykopal tam pařez a přesunul ho 8 metrů vedle do cesty těch pacientů psychiatrické léčebny v Kateřinkách. Takže vlastně ty schizofrenici a lidi s různýma sociálníma fobiemi najednou zjistili, že ten pařez, který byl mimo tu cestu, tak je najednou v jejich trajektorii, což přijde jako od něho velmi. Libor Novotný vlastně opravoval v Liberci, spároval vlastně leštěným epoxidem díry v ulicích, které potom vypadaly jako zamrzlé kaluže. Tomáš Moravec vlastně podle principu setrvačníku vytvořil tady tu špulku, která v Brně velice rychle se osvobodila a putovala z toho místa několik kilometrů daleko. Jaromír Typl, Matěj Smetana, krásná věc, taky brněnská realizace, který vlastně dovyprávil nějakou urban legendu, že ve 12 noci vyjela ze země
vyjela ze země hvězdička, zasvítila a prudce se zajela. Já jsem tady byl v tom roce 2011 v hospodě, jak jsem zažil, že lidi opravdu odcházeli na to, na, z hospody ve 12, nebo 3/4 na 12, aby stihli takzvaně hvězdičku. Takže jsem vlastně podařilo tu urbání legendu potvrdit. Tady to možná díky času trošku přeskočíme. To je minimalismus, to je hrozná nuda. A se brneme se na spektakulární intervence. To jsou... jsou tady určité vlaštovky a je to právě třeba díky Maťovi Stropnickému, který v Praze, ještě než byl vyštípán, tak se mu podařilo prosadit, aby vznikaly veřejné transparentní soutěže na výtvarná realizace, ale bohužel z toho budeme jeden roční, protože už byl ze své, ačkoliv vyhrál volby, tak byl vlastně tou koalicí okolo sesazen. Tady tohle je první věc, která vznikla, ale vlastně asi poslední, která vznikla v tom veřejném prostoru. A vidíme teda, že to je nějaká klasická teda poloha v sochy, nebo je to vlastně socha, ale vidíme, že už teda mluví nějakým jako současnějším výtvarným jazykem, jak to třeba mám rád. A je to od Matouše Lipuse, který mu je 25 let, což je taky další, že to soutěž byla dělaná pro studenty vysokých uměleckých škol, takže vlastně ti mladí studenti vlastně dostanou šanci zrealizovat vlastně v takhle velice prestižním místě z monumentálního a z kvalitního materiálu se vlastně zrealizovat sochu, což se normálně v rámci studia nemůže přehodit, nebo se to nestává často. Magdalena Jentelová, Dýchací dům. No a tady tohoto bych řekl, že nejlepší asi pro mě, aspoň je to jedna z nejzajímavějších nebo nejpřesvědčivějších výtvarných realizací ve veřejném prostoru v Praze po roce 89 a nastálo osazení. A je to realizace od Krištofa Kintery, který na začátku 90. let mu zahynul kamarád s koukem sebevražda z Nuselského mostu, on se, aby se s tím nějak vypořádal, tak prosadil, trvalo mu to asi 6 let, prosadil, aby mohl udělat toto memento mori, tedy památník lidem, který dobrovolně ukončili svůj život skokem z Nuselského mostu. Podle statistiky to bude kolem 250 lidí. A vlastně vidíme, že to je přesně ten případ toho památníku, který mluví tím současným výtvarným jazykem, protože to není nějaká egomaniacká zojitní věc na několika sokolech, ale je to jenom jednoduchý zásah do krčku pouliční lampy, která tam na tom místě byla, kterou jenom nechal vykroutit krk tak, aby tím jako tou elegantním secesním křivkou, aby takový hrášek se vlastně otáčel to světlo, myslím to, aby svítilo dolů, tak svítí nahoru do podbřišku toho Nuselského mostu a vytváří ten monumentální barokní efekt potom večer a v noci, protože rozsvěcuje vlastně podbřišek toho Nuselského mostu. Takže to je vlastně věc, která je vedne téměř na hraně vnímatelnosti, ale v noci vlastně dělá tenhle ten krásný monumentální efekt. Mám rád taky realizaci, která je taky nastálo od Dušana Záhoranského, který intervenoval do klepadel sídliště v Košicích a vlastně jednoduchými zásahy do toho klepadla tam napsal 4 jazyky slovo doma, takže tam vidíme česky doma, kere, to je romsky, v tom spodním je to hebrejsky a pak je to tam ještě německy, myslím, takže všechny národy, které vlastně Košicí, vlastně před válkou byly Košice vložně internacionální město, takže všechny národy, které Košicí byly, tak tam měly to slovo doma. A vlastně měl tam silný zdroj světla z podlaze, takže mu to potom v noci dělalo, promítalo ty nápisy na všechny fasády, na ty zaslepené části těch paneláků, ten nápis doma. To je krásná věc. Jirka David. Jiná možnost, jak vlastně dostat umění do veřejného prostoru, je v rámci nějakého galerijního provozu. Tady tohle je aktivita Roxy v Noudí dělá tam pravidelně výstavy vlastně ve veřejném prostoru, nějaké monumentální realizace ve veřejném prostoru. A Jiří David se vlastně vyjádřil nějakým způsobem vlastně k situaci kultury v České republice, že to je vlastně monumentální, zlatá, ale to je to jenom ohlodená kost. Mimochodem to reaguje i na malostranské dvorky z roku 86, což byla vlastně nějaká první příklad site-specific intervencí do veřejného prostoru,
kde dělal čestní služka vlastně mezi Pavlačovými domy nechal levitovat rozvěšené různě kosti a bylo jich mnoho a byly to skutečné lidské kosti a tady vlastně tohle to už je ten posun do toho, z toho reálného socialismu do toho reálného kapitalismu, že to je jedna elegantní zlatá, ale pořád kost. Tohle je na stejném místě současná výstava od Jiřího Černického, památník obětem ruské mafie, že vlastně vidíme nějaký Malevičův nebo suprematistický pravon s tou zážehovou tryskou nějaké vesmírné rakety. Jirka David zase na nové srdce. Z toho ven intervence do Jirky Davida, kde vlastně vypojili půlku toho srdce a tím reflektorem bylo z toho udělali otazník. Tady toto srdce vlastně vzniklo vlastně příchod, ukončení prezidentování Václava Havla. Otázkou, jaký vlastně symbol by tam byl dneska? Becherovka. No a teď se dostáváme teda k tomu angažovanému politickému, aktivistickému mění. Mimochodem, tady jsem našel úplně náhodou nějaké publikaci o 60. letech o umění ve veřejném prostoru a bylo to tady v Brně. Nevíte náhodou, kde by to mohlo být? Jo, jaký ten. No, taky myslím, to takový. Víte, kde to mohlo být? Římské náměstí. Já si myslím, že tady tahle věc, že by docela jich chtěl zkusit jako zahrnovat. Podle mě to je tam, jak tam byla, tak je tam Jirka tým z ulicí tam. Jo, aha. To je ale vyšší barák, tady tohle stejně vyšší. No ale jakože to je zatím, že tohle stejně předtím. Že to je stejný náměstí, ale na jednom baráku. A to je všechno. Ale podle mě pěkná jako věc, když nějak to 65. Takže jiným takovým, jedním z mnoha těch, já jsem si to rozdělal nějaké kapitoly, jednu kapitolu jsem si nazval vlastně používání toho zděděného generálu pro nějaké nové výtvarné aktivity. Takže samozřejmě výtvarníci si velice rychle všimli toho, že za minulého režimu těch děl vznikalo obrovské množství a snaží se, a myslím, že existuje takový trend, že se snaží tyto zděděné prostory z té doby normalizace nebo z doby reálného socialismu nějakým způsobem znovu převyprávět. Takže třeba tady tohle je aktivit akce Jana Martince a Lucie Kordové, to je v roce 2012 v týdnu, kde byl ten nezákonný soud z Pussy Riot, tak asi 120 figurativním sochám dívek v Praze posadili různě barevné kukly na protest vlastně odsouzení Pussy Riot. Dušan Záhoranský zase na těch opuštěných soklech po odstraněných plastikách psal tyto různé nápisy, jako tady, zde, veřejný prostor a tak dále. Takže vlastně chtěl upozornit ty uživatele toho veřejného prostoru, že tam něco bylo a už to tam není. Tohle je muzická věc v Banské Bystrici od Matěje Rosmányho, který na soklu po Leninovi vytvořil vlastně takový podle mě krásný monument toho reálného socialismu. A to je Špekáček. Já jsem taky nějakým způsobem se snažil upozornit na ty mízení těch soch tím, že jsem, protože jsem mě měl vyfocené a když jsem zjistil, že byly odstraněny, tak jsem je vlastně v té původní velikosti nechal vylepit na dřevěnou nějakou desku, protože jsem takhle kulisy těch původních soch. Tím, že jsem vždycky ještě kontaktoval ten městský úřad a aby mi vysvětlili, co se s tím, co se s tou sochou stalo. Pochodem tady tohle to byla na Folimance první socha z Kyťáka na světě, která byla odstraněna v rámci revitalizace, která stála 55 milionů. A za těch 55 milionů bylo opraveno 25 metrů chodníku a zasázeno 8 stromů, takhle vysoké. Já to sochu pamatuju, co se s ní stalo, nebo? Rozřezali a odvezli do sběrny drahých kovů. To znamená možný. Protože byla komunistická. Skejťák, prostě. Ona se teda oficiálně jmenuje prkínkář, protože samozřejmě to skate bylo v těch tom roce 84, kdy tam vznikla, tak byla moc, bylo to moc jako anglosaský, ale byl to prkínkář teda. Ale všimněte si, on tady není teda úplně vidět, ale v té původní realizaci vlastně ten sokol byl zároveň u rampa, takže on vlastně docela chytře pracoval ten autor. Tady to jsou další. Skupina Lárví taky pracovala na sídliště Lárví takovýma drobnýma intervencema, se snažili poukázat na kvalitu těch výtvarných realizací. Tady například vystříhali vlastně nějaký tisový křoví, který zakrývalo nějakou plastiku.
tak ji vystříhali tak, aby byla vidět. Asi týden na to ta plastika zmizela, protože byla drahá holkou. Já jsem vlastně v rámci té folimanky také vytvořil tyto ochranné nárazníkové pásma na ty plastiky, které tam ještě zůstaly, abych poukázal na to, že ty plastiky jsou nějaké ohrožení, takže jsem vytvořil ty geometrické jakési nárazníkové pásma. A když jsme to tam s Dušenem Závodanským asi v 6 hodin ráno v nějakých overalech z neexistující stavební firmou oblíkali do toho plexiskla, tak tam přišli městský policajti a ptali se nás, co děláme, tak jsme řekli, že zateplujeme sochu a zase odešli. Tady byla zase tendence na nové scéně Národního divadla odstranit tuto plastiku Zrození kultury od Josefa Malajovského. Od toho nového vedení a já jsem vlastně v rámci toho jsem se s nima nějak dostal do, že jsem s nima komunikoval, až nakonec oni mi řekli, že teda to neodstraní, ať teda udělám, ať se pokusím nějak tu věc jakoby začlenit vlastně do toho jejich nového, jakoby v úzovkách moderního pohledu na tu věc. Samozřejmě ta věc, když se na ní podíváme, Josef Malajovský skutečně patří asi k té unavenější části té moderny, je to prostě nějaká figurace s nějakou nějakým jakoby modernistickým spacáku, jmenuje se to Zrození kultury a já jsem se ptal těch skejťáků a kluků, co jezdí na těch artových kolech na té piacetě, jak tomu říkají nebo co si o tom myslí, a nějaký kluk mi řekl, to je taková žejkačka a mně se vlastně hodně líbilo to jeho označení, že té věci, tahle té unavené, tak u té moderny, jako žvejkačka. Takže jsem vlastně jednoduchým zásahem, tím, že jsem přemodeloval ty části, které byly figurativní, jako noha, ruce, hlava, těma stiskama zubů, a natřel jsem to tu asi centimetr tlustou vrstvou měkkého růžového lukaprenu. A tím jsem vlastně z toho dočasně udělal skutečně tu jakoby památní žvejkačce. Která je pro mě taky mimochodem žvejkačka, je pro mě symbolem mě toho veřejného prostoru, pro mě teda vajíků ještě. Nebo dnešní říkač. Takže, ale pak jsem to sam po třech měsících jsem to samozřejmě vrátil do té původní podoby. Taky nějaký zásah vlastně do Stanislava Libenského a Raslovy Brichtový, který vlastně využili toho, že ta fasáda nové scény je průhledná a vytvářeli toto určité světelné akce. Tady Jiří Skála, vlastně řekl svému kamarádovi Vladimirovi 518, aby četl jeho povídky před sochama. Tady tohle tam myslím maršál Malenovský. Helena Sekvenc, Adam Stanko vlastně využil nějakého nedodělaného urbanistického projektu z 50. let v Ostravě k tomu, aby tam dodělali tenhle ten permanentní vlajkonoš. Já jsem vlastně taky reagoval na Železné Brodě, ono to nějak bledne, že jo? V Železném Brodě jsem reagoval na situaci, kdy byl vlastně v 90. roce byl, tady to byl původně památník manželům Vaněčkovým, který zemřeli v koncentračním táboře v roce 43. Byli to oba dva věřící komunisti, on byl dámský a pánský krejčí, ona byla pracovala jako dělnice v textilce, oba dva byli prostě aktivní v odboji a při Heidrichiádě je zatkli a potom je popravili někde nějakým koncentráku a vlastně v 50. letech jejich kamarádi, obrovně rodinní přátelé Jaroslava Brichtová a její otec Jaroslav Brichta vytvořili památníček, který ovšem obsahoval nahoře rudou hvězdu a dole byl nějaký portrét těchto dvou komunistů, kteří zemřeli ve 40. letech. A vlastně v 90. roce, rok po revoluci, co ho někdo omlátil vlastně ty kovové segmenty. Otázka je, jestli to udělal, protože obsahovali právě sep a kladivo a komunistickou hvězdu, anebo protože se chtěl obohatit o ten bronz. V každém případě to se stalo v roce 90 a od té doby ten památníček kádra. Já jsem chtěl vlastně upozornit na to, že vlastně manželé Vaničkovi nemůžou být spojovány s terorem 50. let, protože umřel ve 40. letech v koncentračním táboře a že by jejich památník klidně mohl v tom veřejném prostoru zůstat. Tady to, že jsem takovou jako paskvilní posunutou hvězdu a takový posunutý relief, který jsem nahradil ty původní. Tady tohle je realizace od Vojtěcha Frelicha, Ondřeje Mladýho, Jana Šimanka, Vladimíra Turnera, což jsou mý
oblíbení aktivisti, umělci ve veřejném prostoru, kteří dělají vyloženě věci na hraně, na který já bych neměl teda odvahu, tak například v noci vylezli na světelný billboard, který propagoval nějaký luxusní terénní automobil a přesměrovali jeho reflektory na do té doby téměř neviditelnou sochu od Josefa Klimeše. A teď se dostáváme vlastně ke kritice kapitalismu, respektive kolonizace toho veřejného prostoru komercí a vizuálním smogem. Což je samozřejmě taky velký problém současných měst a není divu, že se tomu výtvarníci současnosti vyjadřují. Asi nejzajímavější nebo nejradikálnější a první, nebo jedna z prvních takových aktivit je od skupiny Stohoven, který za jeden den vyměnili ve stanici metra Davidská na 120 reklamních ploch nebo city lightů za nějaké jiné vlastní výtvarné akce. K tomu napsali k tomu nějaký pamflet, aby ho přečetl, protože mi přijde moc hezky. Znásilněné podvědomí se to jmenuje. A jejich manifest. Reklama je nejmocnější médium, útočí nás televize, rádia, internetu, zčlány časopisů. Zahlcuje ulice, dopravní prostředky, poštovní schránky i veřejné záchodky. Nevyhnete se jí a i když zdánlivě nabízí různé zboží, představuje stále ten týž dokonalý svět, ve kterém se posladkem bubne, když výkašky čistí zuby, cigarety chutnají a voní a auta jsou nejbezpečnějšími místy na světě. Reklama postupně nenápadně znásilňuje podvědomí každého z nás, proto si bereme slovo a zneužíváme reklamu, která zneužívá naše nejvnitřnější touhy, myšlenky a city. Aby prodávala zboží, překrucujeme ji, pozměňujeme ji, přetváříme ji tak, aby alespoň na jeden den mluvila řečí umění. Jinak samozřejmě existovaly i v 90. letech akce, které se s tím nastupujícím boomem billboardu a reklamy veřejného prostoru vypořádávaly. To je to tam pěkná akce u Tomáše Polcara, kdy dělal reklamu na běžné objekty, jako byla židle, bota, stůl, brambora, mrkev a tak dále. Ale bylo to ve spolupráci skutečně reklamní agentury, takže to trošku postrácí, trošku to postrádá ten radikalismus, ale Adela Svobodová taky v Sofii v ulicí města Brna pracovala s Svobodem. Silva Franková fotila portréty různých paneláků a potom tyto portréty vystavovala na billboardech před těmito paneláky. To je taky zajímavá věc. Dan Hanzlík pracoval vlastně, ho zajímalo, co to je, když se ten billboard očistí od toho sdělení, jaký to vlastně má formu a ukázal se, že to je vlastně velice zajímavý minimalistický nebo postminimalistický světelný objekt. Jiří Tým, ten už tady padnul, světelná kompozice, kterou budete určitě znát. Klára Horáčková vlastně pracovala s těma otočnýma lamelama, ale místo toho, aby tam byly nějaké reklamní sdělení, tak tam nalepila zrcadla. Takže vlastně otočila tu pozornost těch diváků zase zpátky do toho veřejného prostoru. To je i jiná realizace k Ostravě na poslední kukačce. To je taky kukačka z roku 2010. František Kolovský využíval vlastně legálních výlepových ploch k tomu, aby agitoval za uměleckou kulturní, za kulturní frontu. Byly tam nápisy jako dejte umělcům moc, všechna moc imaginace a tak dále. Timo, Brno. Všichni jsme členy národního týmu, tady zase skupina Guma Guar. Parafrázovali vlastně slogan ODSky, který chtěl prosadit v Praze, aby se Praha stala, aby hostila olympijský tým nebo olympiádu, a oni vlastně chtěli poukázat na to, jaký důvody vedly k tomu, aby jaké vlastně neúplně nezištné důvody vedou pražskou ODSku k tomu, aby prosadila ten megalomanský projekt v Praze. A tak vlastně parafrázovali jejich slogan. Všichni jsou v národním týmu, ale dali tam portréty různých známých bosů organizovaného zločinu a představitelů české korupce. Ta Artwell galerie je vlastně první galerie ve veřejném prostoru, která byla otevřená 24 hodin denně. Vlastně byla to vlastně první taková plaštovka
a byla potom po této akci byla zavřena, byla vlastně zakázána. Takže se ukázalo, že cenzura není výdobytkem jenom toho minulého režimu, ale i toho současného. Protože byly se schopné a velice rychle, pokud to, že ty plakáty byly zatřené hnědou barvou asi druhý den po výstavě, tak ta galerie byla potom až do změny vlastně politického kurzu na magistrátu, tak byla zavřena asi 2,5 roku. Tak akce Epose 257. Okupace veřejného prostoru. Epos vlastně pracoval s tím, že Palackého náměstí je nejveřejnější prostor Prahy. Je to místo, kde můžete pořádat demonstrace nebo přednášky nebo jakékoliv aktivity bez toho, aniž byste museli žádat magistrát nebo policii o svolení. Takže Palackého náměstí v Praze je vlastně takovou pražskou agorou. Ale bohužel takhle zatím nefunguje, nebo si to lidi neuvědomují. Ale je to opravdu místo, kde se můžete vyjádřit ke všemu chcete a nemusíte žádat o svolení. A Epo se zajímalo, co se stane, když zabere vlastně 50 metrů čtverečních jakousi bezúčelnou nějakou ohradou, stavební ohradou a čekal, co se bude dít. A když se po třech měsících nedělo nic, tak vlastně volalo na magistrát, na admin, vlastně se ptal, co to má znamenat, a to potom ten magistrát začal jednat. A tím vlastně dokázal, kromě toho teda, že to je vizuálně velice zajímavý, tak tím vlastně dokázal, že ty lidi naprosto poslušně, tím, že ten veřejný prostor je jakoby nás všech, tak vlastně na ně nikdo nemá zájem, ale lidi naprosto bez problémů, ačkoliv je zřetelné, že to je nesmysl, tak ty lidi bez problémů jako ovce obcházejí svůj nejveřejnější veřejný prostor Prahy, který by si měli chránit, ale nikdo vlastně na něm nemá zájem, dokonce ani magistrát se vlastně není schopen uvědomit, že to je něco... Epo z 257 také používal děla z pinballu na ostřelování billboardů, vznikly z toho tyhle ty krásné parafráze na americkou akční malbu 50. let. A zase Vojtěch Frolich, Ondřej Malý, Jan Šimánek a Vladimír Turner vylezli na otočný billboard na Barandovském mostě a s cukrovou vatou a s balonky se nechali točit tak dlouho, dokud tě neseseděli policisti. Tak je to nepotřebuje. Tady tohle to byla zase můj komentář k billboardům, kdy jsem v Topolčanech na festivalu výtvarného umění v veřejném prostoru. Vlastně nebylo nějaké téma, ale nakonec se vlastně většina tvůrců nějakým způsobem vyjadřovali vizuálnímu zakeklení veřejného prostoru Topolčan, protože to Topolčany jsou poměrně hezké městečko, které je ovšem totálně zničeno vizuálním smogem. Tak jsem vlastně chtěl vytvořit místo, kdy za jedním billboardem jsem schoval tyhle ty štafle nebo tyhle ty schůdky a vytvořil jsem vlastně takovouhle platformu, kde vlastně člověk mohl, to je jediné místo v tom městě, kde jste nemohli vidět reklamu, totiž uvnitř té reklamy, nazval jsem to ostrov, vlastně pod svíc nemětma. Tady tohle je krásná realizace od Matěje a Alejo, který zase vzal ty tubusy na výlep, jako legální reklamní výlep a oblepil je vlastně tím lokálním materiálem a to je ovčí rovno. Na středním Slovensku vlastně takový typický materiál. A tím vlastně zaprvé z toho udělal takový jakýsi objímací, jako mazlící objekt. To znamená, když čekáte na autobus, tak jste nervózní nebo máte nějaký průšvih, tak se prostě pomazlíte s tím rounem a zároveň vlastně znemožnil další výlet reklamy. Tady tohle je akce, kdy Adam Stanko reagoval na vetování zákona o omezení hazardu v Čechách Václavem Klausem. Když Václav Klaus vlastně vetoval to, aby se nějakým způsobem regulovaly výherní automaty a kasína v Čechách, tak Adam Stanko vytvořil objekt, který se jmenuje Rakovina nebo jiný automatů. Myslím, že toho nepotřebujeme, protože to je komentář. Roman Týc vlastně na výročí v roce 2009 vstoupil do památníku, ten prostřední část je ten původní památník a on vlastně k tomu dodělal ty hajlující a ty fakující ruce. Jakob Galtner je nepotřebuje asi složitou komentář. Tady tohle to je v týdnu, kdy byl začen Dalík, jsem zastřešil kontejner, takže nápadně připomínal transportér Pandur, což je symbolem vlastně korupce, která... Jinak mimochodem tady, když si koupíte, pokud chcete vstoupit do veřejného prostoru nějakou intervencí, tak doporučuji buď si koupit vyloženě legálně parkovací plochu, anebo si koupit právě tyhle ty kontejnery, protože tím se vlastně privatizujete ten veřejný prostor a v tom, a to, jak je vlastně parkovací místo, tak ten zákon nějak neříká, jak auto vypadá. Že vy tam, takže pokud chcete něco dělat jako legálně, tak doporučuji právě tyto kontejnery nebo využívat právě těch mezer té legislativy. Vladimír Turner zase ušmykával
propagandistické plakáty před volbama a vytvářel z toho tyhle ty domečky z karet, aby vlastně poukázal na jako dysfunkci toho parlamentní demokracie. Ivan Vosecký v týdnu, kdy proběhlo médii, že Mossad, nebo respektive ta izraelská vojenská kontrarozvědka postříleli omylem nějaké ty novináře z Turecka, které jeli s humanitární pomocí do Palestiny, tak vlastně na to zareagoval tím, že vytvořil tam ten nápis, který parafrázuje Hollywood na Hollywoodu a zároveň teda je to nějaká přesmička Izraele na Izraela. A teď se dostáváme k závěru. Pavel Šebek udělal, že na asi 120 domech v Praze, které byly prázdné, které jsou prázdné, tak vyvěsil jejich v těch vlajkonoších, vyvěsil černé vlajky a vlastně tím označil všechny místa v centru Prahy, které jsou nevyužívané. Ale tím, že je takhle krásně zviditelné těmi černými prapory, tak najednou člověk, když projížděl tramvají, tak si uvědomil, že kolik těch domů je prázdných a najednou, když to dal v souvislosti s tím, kolik je v Praze bezdomovců, tak mu došlo vlastně ta absolutní, ten absolutní nesmysl vlastně toho tržního fungování s bytama v Praze. Že někdo nechává schválně hnít barák, aby ho vyvázal vlastně z kulturní ochrany k tomu, aby tam ho potom mohl zbořit, respektive chytit do sporek jenom tu fasádu, pak vydlabat 3 podzemní garáže a několik, třeba i 10 let to nechává schválně hnít, aby se mu propadla střecha a tak. A zase ve stejnou chvíli máme, vlastně umrzají bezdomovci v zimě. A teď se dostáváme vlastně k tématu, které mě teďka v poslední době pro mě hrozně zajímavé, a to je kultura squattingu. Protože vlastně tím, jak vzniká, kromě toho, že vzniká stále více, protože ten veřejný prostor je stále více privatizován, což můžu dosvědčit, protože dělám pravidelné veřejné komentované prohlídky za uměním ve veřejném prostoru. A to, co bylo nedávno ještě součástí veřejného prostoru, tak bývá, tak už je třeba dnes součástí nějaké placené zóny, nebo se tam vůbec nedostanete. To se třeba týká, naposledy jsem byl na Pražském hradě a byl jsem překvapen, kolik ploch od poslední prokomentované prohlídky od té doby je komerčně využívaných a už tam nedostanete běžně, bez toho ani byste neplatili, a nebo se do ní nedostanete díky těm katolickým institucím vůbec. To znamená, že přestali se vás sloužit jako národní instituce, takže už to není národní galerie, ale je to skutečně klášter. Takže se to třeba do svatojinského krajské zahrady už se nedostanete, protože už ten slouží skutečně jako klášter. Ačkoliv je tam realizace od Janouška a Rudolfa Svobody, ale tyto slouží už vlastně se nedají. Nejsou součástí veřejného prostoru. Takže ten úbytek toho veřejného prostoru je velice markantní tím, jak je stále více a více privatizován. Jako další třeba příklad můžeme říct, že výstup metra Národní třída, tak ta piaceta u výstupu Národní třída byla nedávno evidovaná jako náměstí. A dneska je to obchodní administrativní business centrum, které už je privátní. Takže je vlastně zajímavé, že jak se může vůbec v územním plánu změnit něco, co je evidováno jako náměstí, kde jsou stromy, fontána, byly tam nějaké zelené trhy a tak dále, jak se obratem ruky stává privátním prostorem. Jakoby ten privátní prostor postupně ukrajuje z toho veřejného prostoru stále více a více. Poproti tomu existuje iniciativa squattingu, která naopak ten privátní prostor otevírá tomu veřejnému prostoru, což je vlastně jde naprosto proti tomuto silnému trendu privatizace veřejného prostoru. Takže ty naopak vezmu nějaký si privátní prostor a otevřou ho té veřejnosti, což mi přijde, že to je už samo o sobě velice zajímavé. A další věc, že existuje, že příklad takovéto aktivitě vzniká jakousi, protože to je politická aktivita těch skvoterů, tak samozřejmě vzniká k tomu jakási druhotně, jakási kultura. A ta kultura má svá specifika a je to vlastně zajímavá disciplína. Protože vy vlezete do baráku, přeštípnete nějaký bříže nebo převrtáte zámek a vlezete tam a víte, že maximálně do dne nebo možná ještě do toho večera vás přijdou těžko něco vymlátit. A vy vlastně tam musíte vytvořit nějakou kulturu, abyste mohli samozřejmě z těch politických důvodů i říct, že jste tam provozovali galerii. Takže vy tam přijdete a máte za 12 minut 40 halířů, musíte prostě vytvořit rychle umění. A to mi přijde vlastně zajímavá disciplína.
stejně jako jedna disciplína je prostě umění veřejném prostoru, tak je i disciplína jako skouterská. Například tady tohle to je jedna z rychlých intervencí, která vznikla asi za těch za tu hodinu, než tam přišli těžkohoděnci na skoutu na Pohořelci, že vlastně z nějaké vytrhané rozvodu prostě teplé vody, tak by vytvořili vlastně to, že tam domalovali teda ten chybějící kamna nebo topení a nacili to na to červeno-modrou, tím vlastně chtěli ukázat, že symbolicky, že se jim dá o rozpumpování krve, života zpátky vlastně v tom mrtvém domě. Takhle vypadá vlastně koncert ve skoutu ve Všimtově ulici, který už byl ten večer vlastně rozprášen těžkohoděnci. No a tady tohle je poslední věc, který bych chtěl ukončit dnešní přednášku a zaměřit vaši pozornost, protože si určitě zaslouží tomu, abyste se třeba i do ní zapojili. A to je akce Klinika, kdy v Jesenově ulici na pražském Žižkově byla 8 let chátrající budova původně státní polikliniky, ale v rámci nějakého plánu je tam vlastně nějaký developerský projekt, který má zastavit tuto oblast, část včetně veřejného parku až pro nákladové nádraží Žižkov, nějakými administrativními business centry a bytovky, ale protože samozřejmě ten stát vlastně nemůže, i když jsou ty úředníci podplacený, tak vlastně nemůže zrušit veřejnou polikliniku a hnedka tam postavit business centrum, protože nebo bytovky soukromé, protože by se lidi strašně nasrali, protože to je prostě veřejně sloužící poliklinika a najednou by z toho byl prostě soukromá parcela. To je klasický trik, který tomu používá ten majitel, to, že nechá vlastně ten parter několik let hnít bez údržby, bez ochrany toho majetku, až se ten prostor stane jakýmsi útočištěm lidí v drogově závislých a bezdomovců, který tam začnou vlastně vytvářet nějaký sociálně patologický moment v tom veřejném parku, aby v tom parku se začnou objevovat vnější stříkačky a jsou tam prostě lidi, že tam lidi, kteří jsou na sociálním dně. A tím pádem ta veřejnost se potom ráda smíří s tím, že jim někdo ukrojí z toho veřejného parku a sebere tu polikliniku, která potom slouží nějakým privátním účelu. A aktivita Klinika vlastně chtěla poukázat na tady tohle netransparentní chování nebo práce s tím urbanismem. A v tomto případě se jedná teda o státní majetek, který teda 8 let nebyl využíván a tak ho ilegálně obsadila. To znamená, že vložně přištípli tam nějaký řetěz, vlezli tam a zaplatili si 3 kontejnery a ty naplnili vlastně lidskýma sekrementama a jiněčníma stříkačkama a odpadem, který se v tom baráku za těch 8 let navršil. A jsem viděl fotografie, skutečně to, ty pokoje byly plné takovéhle výšky jako humusu. A vlastně velice nebezpečná práce, zvláště pak s těma jiněčníma stříkačkama, ale oni jsou strašný srdcerváči, tak prostě to dali, vyčistili ten prostor, vymalovali první 2 prostory, dokud se tam nechali i ubytovat některé z těch bezdomovců a začali tam provozovat sociální a kulturní centrum s programem. Byly tam přednášky, koncertní akce, byly tam výstavy, čtení, básní a vydrželi tam 11 dní, než byly zase vyhnány těžkohoděncemi a některý byli i začleněni. Takže vznikla aktivita pro jakoby podporu těchto skouterů a přišli vlastně podpořit skoutery 1000 lidí, což mi přijde vzhledem k tomu, že se dá tak marginální věc, jako je nějaká skouterská aktivita někde na Žižkově, tak 1000 lidí je poměrně dost velká aktivita, jakože v Maďarsku teďka byly demonstrace proti vládě a bylo to 10 000 lidí a tady tohle je vlastně desetina lidí za jeden barák a za partu asi 30 lidí, který prostě byli začleněni a šikanovány těmi těžkohoděnci. Takže kultura skvotu vlastně s tímhle tím bych se nějakým způsobem chtěl rozloučit a říct jenom vám prostě vás poprosit, jestli byste měli čas a náladu, ať se podíváte na jejich webové stránky. Je to, když si dáte do Google Klinika, kulturní a sociální centrum, tak vám určitě vyskočí a
pokud možno je třeba aspoň na dálku nějakým způsobem podpořit, třeba například nějakým textem, jako podporu kliniku za třeba ateliér nebo něco takové, protože by v tuto chvíli se jedná o nějaký mediální boj, o který by mohl prolomit vlastně tu nesmyslnost toho výkladu toho zákona, majetkového zákona, nebo toho vlastnického práva. Protože do této chvíle zatím bylo vlastnické právo uplatňováno jenom v té liteře zákona, totiž je nedotknutelné. Ale pak existuje jakýsi duch zákona a ten říká, aspoň podle listiny základních práv a svobod, že majetek nesmí být zneužíván v neprospěch veřejnosti. Takže to je za mě všechno. A moc vám děkuji. Závěry z těch zabraných domů v centru Prahy, tak tam se mi, že se normálně jako svítilo, jako bylo možné třeba zapnout pojistky, když to nebylo odpojený, nebo... Ne, oni tam to agregáty nás vlastně řešili. Ne, co se týče, tohle bylo ve Washingtonově ulici, no. To je majetek ministerstva spravedlnosti, no. Což je vlastně taky paradoxní, že ministerstvo spravedlnosti má těsně vedle hlavního nádraží, který je vlastně útočištěm bezdomovců, tak má asi 10 let prázdný barák. Takže jenom by stačilo prostě otevřít dveře a nechat tam ty lidi přes zimu existovat. A ten barák je pod proudem. Tam jsme normálně vlezli a nějaký kluk to nahodil tím, že udělal takovýhle pohyb s tím jističem a ten barák normálně začal fungovat. Takže teoreticky v podstatě oni platí i vlastně za odběr elektřiny, které jako nefunguje, ale jako lidi, jako my, všichni platíme to, aha, že oni to nevyužívají, ale platí zálohy za to. Přesně tak. To je vlastně pěkný na tom, že tady v tomto případě dokonce nejde ani o soukromníka, kde je to mnohem složitější právnicky to obhájit, ale jedná se skutečně o stát, který by měl zastupovat naše zájmy. Mhm. A tento stát nechává hnít několik nemovitostí a ve stejné době staví nějaké koncentrační tábory za Prahou pro ty bezdomovce. Jo. Tak to je v podstatě podobný princip. Tady v Brně je budova soudu, která je tam na ulici Cihlářské. A hnedka vedle toho vlastně začíná blok domů, který byl postavený zhruba ve 20. a 30. letech. Takže to jsou třeba changeovní domy od Pořízky a takovýhle jako fakt celkem uznávaných architektů. A hnedka vedle toho soudu vlastně v sousedství je dům, který má opaxitový obklad, je prostě a má to nějakou jako uměleckou hodnotu, samozřejmě zařazený i do toho sborníku významných architektonických staveb města Brna. Ale protože to je už na parcele, která patří tomu ústavnímu soudu, tak je to přesně ten princip, že ten barák je zamčený, vybydlený a rozmácený a jenom si čeká, až to spadne, aby tam mohli rozšířit ten soud, aby tam mohlo být víc papíru, víc úředníků, kteří budou sedět u počítače a všechno zapisovat. A vlastně neexistuje žádná možnost, jak tam nějakým způsobem třeba vlézt nebo to zdokumentovat nebo něco. Přitom ten dům v podstatě je stejně starý jak ostatní domy, které jsou v sousedství, u kterých se normálně dá bydlet. No, to je tragédie, že tady se dost často právě používá to tlení, že dokonce se někdy sundávají i střešní krytiny, schválně, aby prostě, protože tam jde o to, že památkáři by nedovolili ten barák schodit, pokud je nějaký památkový ochranit. Brněnskýho špalíčku, jestli víš, jak vlastně teďka je vlastně, že ten obchodní dům Špalíček v centru, tak tam vlastně byly, tam byly asi 4 krásné prostě staré budovy, které jako nebyly sice v dobrým stavu, ale ještě se jim pomohlo. Já bych hrozně chtěl, aby třeba tady v tomto při těch 11 dní opravdu bylo fenomenální v tom, že se podařilo díky mediálnímu tlaku udržet tam 11 dní. A teďka už se znovu začíná asi objevovat nějaký velký tlak na to, aby se o tom zákoně nemluvilo, aby se ta veřejná diskuze neotevřela, takže to rozehnuli těžkohoděnci. A Česká televize zase o tom referuje, že banda anarchistů se pomlátila s těžkohoděncema. Ve skutečnosti to jsou lidi, kteří jsou třeba v katolický církvi, nebo to jsou jakoby různá skupina lidí, někteří jsou samozřejmě radikální levičáci, ale je to různá skupina lidí, kteří se prostě nějakým způsobem váží toho veřejného prostoru.
a jsou najednou ostratizovaný jako nějaký extrémisti. Jo. Ale přitom extrémismus podle mě je naopak to, že někdo vlastně dá rozkaz z ministerstva vnitra, nebo respektive BISKA pravděpodobně, respektive LEX, to je levicový extrémismus pod BISKou, tak dal rozkaz vlastně rozehnat podle mě nezákonně vlastně občanský, nějakou občanskou iniciativu. Protože já si myslím, že občan má právo v určitou chvíli k nějaké občanské neposlušnosti, protože bychom se podívali jenom jakoby právní, legislativním pohledem na rok 89, tak ta policie tu demonstraci v listopadu 89 tak je upozornila na to, že zabranilo průjezdu tramvají a že porušují zákon. A řekli jim, ať opustí vlastně to náměstí. A kdyby jsme se na to koukali z toho legislativního pohledu, tak skutečně oni porušili zákon, protože zabranili průjezdu tramvajím a tím pádem měla naprosto právo teď tu těžkou hodinci potom je tam zmydlit v tom průchodu. Takže co se tady mimochodem stalo i tady v tomto případě, kdy skutečně napadli pedagoga Karlovy univerzity Arnošta Nováka, což je mluvčí ve to iniciativy klinika, kterého tloukli pěstí do hlavy před jeho vlastním tříletým synem. Takže myslím si, že jsme za těch 25 let moc vlastně se neposunuli. No, to nevím. Je to mají vyřešený v Holandsku nebo v Francii, nevím, jestli někdo ví, jak to tam funguje se Skotingen. Je to, v Holandsku to existuje tak, že aspoň co jsem slyšel, že pokud se rok prokazatelně o svůj majetek nestaráte, tak se, jakkoliv se tam nastěhuje do toho vašeho pozemku, tak už to není trestný čin. Respektive, jako není to posvěcený nějakým zákonem, je to ale je řečeno, že policie nebude zasahovat. Ono to funguje trošičku jakoby jinak, jakože když ten člověk jakoby má jakoby odůvodněno jakoby tu záměnku se tam jakoby nastěhovat, že ví, že ta budova právě třeba ten rok je nepoužívaná, tak ano, pocit to tam je víc než rok, ale to je jedno. Důležité je to, že oni jakoby to obsadí tu budovu a potom musí zavolat tu policii. Policie přijede, zapíše si je a potom přidělají právníka a oficiálně proběhne jako soudní řízení o přidělení budovy. A po tu dobu, než jim to ten soud přidělí, tak jim tu budovu vlastně můžou využívat bezplatně. A ve chvíli, kdy jim ten soud přidělí tu budovu, že ho můžou používat, tak musí začít platit energie. Ale jako neplatí nájem, neplatí nic, jenom energie, co jakoby využívají v tom domě. Stejně je to v té Francii, to myslím stejně. Nevíte, jak to funguje ve Švýcarsku? Ale to myslím, že to bude hodně ostrý. Jsou asi tak pět let jako starý informace, ale myslím, že to je přesně takhle platí, ale před pěti lety jsem si říkal tady tohle, ale tohle asi bude přesnější, no, určitě, jak říkám. Ne? Myslím si, že v Švýcarsku by to bylo tak, že by na vás ty sousedi z okolních domů zvonili, snažili by se vám domluvit, že se dopouštíte něčeho nelegálního a pak by vás udat teprve. Já jsem, totiž ve Švýcarsku teďka bylo při 14 dny a byl jsem ve dvou skvotech, který dokonce dostávají nějaký státní granty, jako. Přišlo jako úplně už jako že se ty, z těch židovských zubů se oni už vybudovali opravdu jako extrémní ten. Ale tak jenom... Já třeba mám jako podobnou zkušenost, když jsem před třeba 8 rokama jsme tady jako různě skateovali s klukama, tak hledali jsme nějaký místo, kde můžeme jezdit a našli jsme třeba taky prostě nějakou starou hospodu, kde jsme si prostě cvakli zámek, dali jsme si tam svůj a uklidili jsme to, byli jsme prostě jenom jezdit a tak a bylo to úplně na periferii. Samozřejmě v okamžiku, kdy se tam začalo něco dít, tak ty lidi hnedka začali chodit okolo, že jo, a právě ten přístup policajtů byl jako přesně takový, jsme jako jeden dohodne prostě rozkopli dveře, naběhli tam zamaskovaní policajti, kteří nás prostě všichni vyvedli jako s rukama za zádama ven. A my jsme třeba byli, já nevím, 15-letý, 16-letý kluci, takže jako úplně jako neúměrná situace. A třeba tady u toho případu té Jesenově zajímavý moment, že tam byla, v druhý den tam přišla městská policie Prahy 3 a ta byla nadšená. Ta prostě řekla, super, že jste tady, protože pro nás to bylo, že každou chvilku jsme odsaď museli při nějakém požáru vytahovat nějakého bezdomovce prostě z hořícího jakoby pokoje. A teďka, když jste tady vy, tak jste asi vlastně jako fungujete jako ochranka, jako neplacená ochranka toho místa. Ta městská policie Prahy 3 jako řekla, vyloženě k tomu jako se vyjádřila, že by byla ráda, aby ta iniciativa tam zůstala. Takže se k tomu vyjádřila i radnice Prahy 3. Takže nakonec jediný, kdo vlastně své volně jako z nějaký vlastní aktivity se k tomu postavili, je vlastně ta protiextremistická skupina jako BISK. Která by měla jakoby chránit podle mě veřejný zájem.
kontrolovat prostě jako pravicový extremismus, ale o nějakým levicovým extremismu se v Čechách nedá vůbec mluvit, protože jsem se nesetkal s někým, kdo by byl levicový, kdo by byl levičák a byl by ozbrojený. Jako. Myšlení. Jako. Tak jo, takže svoboda nebo smrt?